Rok 2025 přináší do automobilového světa návrat legendy v moderním provedení a tím je nová Škoda 130. Tento model kombinuje tradici s technologickými inovacemi a je navržen tak, aby zaujal nejen fanoušky klasických vozů značky Škoda, ale i novou generaci řidičů, kteří hledají spolehlivost, výkon a moderní design. Nová Škoda 130 se inspiruje původním ikonickým modelem, avšak nabízí výrazně pokročilejší techniku, kvalitnější materiály a bezpečnostní prvky, které odpovídají požadavkům současného trhu. Design vozu je propracovaný do detailu, přední část působí dynamicky a ostře, světla využívají plně LED technologii a linie karoserie jsou aerodynamické, což podporuje nejen estetiku, ale i hospodárnost v provozu. Pod kapotou nové Škody 130 se nachází moderní motorová paleta, která zahrnuje jak benzinové varianty s optimalizovanou spotřebou, tak i hybridní verze pro ekologicky smýšlející řidiče. Výkon se pohybuje v rozmezí od úsporných 110 koní až po sportovně laděnou verzi s více než 200 koňskými silami. Převodovka je nabízena jak manuální, tak automatická s možností rychlého a plynulého řazení, což zajišťuje komfortní a dynamickou jízdu. Podvozek byl naladěn tak, aby poskytoval stabilitu i při vyšších rychlostech, zatímco komfort odpružení zůstává na vysoké úrovni i při delších cestách. Interiér vozu přináší prostornost a moderní technologie. Digitální přístrojový panel je plně přizpůsobitelný a centrální dotykový displej s nejnovějším multimediálním systémem podporuje všechny hlavní funkce včetně konektivity s mobilními zařízeními. Materiály v kabině působí prémiově, nechybí ambientní osvětlení ani ergonomická sedadla, která zajišťují pohodlí během jízdy. Nová Škoda 130 nabízí také pokročilé bezpečnostní a asistenční systémy, mezi které patří adaptivní tempomat, asistent pro jízdu v pruzích, systém nouzového brzdění nebo parkovací asistenti. Velký důraz byl kladen také na praktičnost. Zavazadlový prostor je nadstandardně velký v dané třídě, zadní sedadla lze snadno sklopit a vytvořit tak prostor pro převoz objemnějších věcí. Spotřeba paliva je optimalizovaná a díky moderním technologiím dosahuje úsporných hodnot, což ocení nejen rodiny, ale i řidiči, kteří tráví hodně času na cestách. Nová Škoda 130 tak přináší spojení tradice a budoucnosti, nabízí sportovní nádech, moderní technologie a zachovává si ducha značky, který si získal srdce řidičů již před desítkami let. Tento model je důkazem, že i legendární jméno může být úspěšně přeneseno do současnosti s respektem k historii a zároveň s odvahou jít novými cestami. Pokud hledáte automobil, který kombinuje styl, výkon, praktičnost a nejnovější technologie, pak je Škoda 130 ročníku 2025 skvělou volbou. Pro více recenzí, podrobných testů a aktuálních novinek nezapomeňte odebírat kanál Inside Drive Japan, kde naleznete kompletní přehled o nejzajímavějších modelech světových automobilek.